A naše putování po mini pivovarech na Vysočině se chýlí ke konci. Naše poslední kroky vedou do Velkého Meziříčí do mini pivovaru Harach. Mini pivovar Harach v Jelínkově Vile byl vystavěn a zprovozněn v roce 2004 jako teprve 27. mini pivovar v České republice. Pivovar tím navázal na staletou tradici vaření piva ve Velkém Meziříčí, která zanikla v únoru 1949. Dům postupně po druhé světové válce chátral a můj tatínek ho v 90. letech koupil a přemýšlel nad tím, jak využít tuto budovu, až postupně přišel s tou myšlenkou, že si splní sen a postaví pivovar. Rekonstrukce budovy byla náročná, technologie byly jiné než dnes, hodně se improvizovalo a upravovalo. Výsledek ale rozhodně stojí za to. Svým názvem Harach odkazuje na hraběte Františka Haracha, který byl posledním panským majitelem bývalého pivovaru, ale hlavně byl pobočníkem Františka Ferdinanda d'Este. Právě v Harachově přítomnosti a jeho kabrioletu projížděl arcivévoda Sarajevem v roce 1914. Na pivo sem dodnes chodí jeho pravnuk. Pradědeček byl takový člověk, který studoval hodně a se věnoval hodně na společnosti. Je to ohromný. A když mě Luboš jako majitel vysvětloval, že to pivo, že já jsem mu říkala, že je moc hořké. A on mě říkal, no to musí být, protože aby ten pocit hořkosti byl potřeba spláchnout druhým pohárem nebo džbánkem piva. Základní a trvalou nabídku mini pivovaru tvoří světlý a tmavý ležák. Kromě toho najdete na výčepu vždy i jeden až dva z celkem 12 pivních speciálů. Máme rádi například pšenici svrchně kvašenou, kterou děláme sezóně v létě. Jako zajímavost může být třeba pivo z nakuřovaného sladu, vánoční speciál. Ty speciály obecně přizpůsobujeme ročním obdobím a také trendům. Prim tu ale hraje párování. Pokud jste si mysleli, že se párovat dá pouze jídlo s vínem, tak se pletete. Tady pivo párují netradičně s kaprem. Dají se piva různě kloubit. Pivo je vždycky potřeba zvážit, jestli použít světlej nebo tmavý nebo nějaký speciál, protože každý to pivo má svou charakteristiku, takže určitě by nešlo všechno dokupy. Něco se hodí víc k vepřovým macům, něco se zase hodí víc třeba k té rybě. Na dračku tady tajde staročeský kapr na černém pivu, vepřové koleno podlévané černou dvanáctkou nebo vepřová panenka s medovou omáčkou.